Krásný večer, dámy a pánové. Krásný večer posluchačům Českého rozhlasu Vltava. Krásný večer i divákům videopřenosu na webu Českého rozhlasu. Je mi ctí, že mohu zahájit dnešní slavnostní koncert, prestižní koncert Mezinárodní rozhlasové soutěže mladých hudebníků Concertino Praga 2015. V první polovině února tohoto roku zasedala Mezinárodní odborná porota v čele s klavíristou a profesorem Marianem Lapšanským. Přímo tady v sále s námi sedí členky poroty flétnistka Žofie Vokálková a houslistka Shizuka Ishikawa. Krásný večer i vám, dámy. Děkujeme a děkujeme i všem ostatním členům za odborné vyhodnocení soutěže Concertino Praga 2015. Porota vybrala celkem 8 finalistů v kategoriích duo a trio. Získali titul laureát soutěže anebo čestné uznání. Absolutnímu vítězi soutěže Concertino Praga dnes předáme cenu Heleny Karáskové a šek v hodnotě 50 000 korun, který věnovali České radiokomunikace. Dále nás čeká předání zvláštní ceny Evropské unie hudebních soutěží, ceny EMSI, ocenění jedinečné muzikálnosti, charakteristického a vyzrálého přednesu laureátů. Dámy a pánové, 49. ročník Mezinárodní rozhlasové soutěže mladých hudebníků Concertino Praga se koná pod záštitou ministra kultury České republiky, hejtmana Jihočeského kraje. Jednotlivé koncerty mají podporu Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, hlavního města Prahy, Jihočeského kraje a v neposlední řadě také Státního fondu kultury. Partnery soutěže jsou České radiokomunikace, Jihočeská komorní filharmonie a také Hotel Concertino v Jindřichově Hradci, města Český Krumlov, Bechyně, Třeboň, České Budějovice a také Jindřichův Hradec. Všem těmto partnerům děkujeme a požádám vás o velký potlesk. Děkujeme. Dámy a pánové, a teď je mou milou povinností na pódium Dvořákovi síně pražského Rudolfina pozvat zástupce Českého rozhlasu, hudebního šéf-producenta Jakuba Číška. A já vás také požádám o pár slov. Dámy a pánové, krásný dobrý večer. Dobrý večer i posluchačům stanice Vltava. Pro mě osobně je to již několikátý koncert laureátů Concertina Praga a přestože nejsem letitým pamětníkem, tak jsem si u toho uvědomil jednu skutečnost. Concertinu Praga léta přibývají, stejně tak jako každému z nás, a přesto máme možnost vidět zde na pódiu v Rudolfínu a poté i v jižních Čechách stále mladé tváře a slyšet úctyhodné výkony mladých interpretů. A já jsem za to moc rád. Svědčí to o tom, že mladí lidé mají hudbu rádi, že se jí věnují, že jí studují, a to je i cíl naší soutěže, objevovat pro veřejnost, pro vás, mladé talenty, dát jim příležitost živě koncertovat, motivovat je a pomoci jim v jejich další kariéře. Děkuji všem partnerům za morální i finanční podporu a vám všem přeji krásný večer. Dámy a pánové, já bych touto cestou ještě velmi ráda poděkovala Českému rozhlasu, protože příští rok díky Českému rozhlasu vstupuje Concertino Praga do jubilejního 50. ročníku. Já myslím, že to si zaslouží velký potlesk. Gratuluji. A já už vás v této chvíli nebudu dlouho napínat. Dámy a pánové, jako první se nám představí trio z České republiky, které v soutěži Concertino Praga získalo druhou cenu. Nápad přihlásit se do soutěže měl první z tria, Matyáš Houf.
Matyáš za svou hru na flétnu získal řadu ocenění a vystupoval například s Talichovou komorní filharmonií. Má slavost pro výtvarné umění, mezi jeho vzory patří třeba Rembrandt nebo Bernini. Druhý stria Dominik Velek hraje na violončelo. V roce 2012 absolvoval turné po Spojených státech a pokud zrovna nehraje na svůj nástroj, stává se vášnivým fotbalistou. Trio by nebylo kompletní bez čembalistky Anny Mimorové. Jejím hlavním oborem jsou varhany a v Rudolfinu už měla tu čest vystupovat v rámci cyklu Pražská komorní filharmonie dětem. Dámy a pánové, na pódiu Dvořákovy síně pražského Rudolfina prosím přivítejme Matyáše Houfa, Dominika Veleka a Annu Mimrovou. V jejich podání uslyšíte větu Folia, v překladu šílená, sonáty D-moll italského barokního autora Paola Benedetta Bellinzaniho. Dámy a pánové, krásný večer a příjemný poslech. Thank you.
Dámy a pánové, to byla část Bellinzoniho sonáty D-moll. Slyšeli jste trio z České republiky ve složení Matyáš Houf, Dominik Velek a Anna Mimrová. A nyní mi dovolte představit dvojici z Německa. Za svůj výkon v soutěži Concertino Praga 2015 získala tato dvojice čestné uznání v kategorii duo. Charlotte Kufer, flétnistka. Studuje v německém Lübecku, získala několik cen v hudebních soutěžích, které byly navíc spojeny se stipendiem na další vzdělávání. Charlotte o sobě říká: mám štěstí, že hra na flétnu je mým velkým koníčkem a spousta mých přátel chápe moji potřebu hodně a často hrát, protože jsou většinou také hudebníci. Její spoluhráč Max Vogler hraje 7. rokem na hoboj. Zahrál si například na Mozart Festu. Na své spoluhráčce Charlotte nešetří obdivem. Když spolu hrajeme, je to čirá radost. Oba studují hudební školu Hanse Eislera v Berlíně. Přihlásit se do soutěže Concertino Praga byl společný nápad a zahrát si v Rudolfinu je splněný sen. V podání Charlotte a Maxe dnes uslyšíte skladbu od německého klasicistního skladatele France Antona Hofmeistera. Hofmeister nebyl pouze skladatelem, ale i varhaníkem a právníkem. V roce 1783 založil svoje vlastní hudební nakladatelství. Ve své době vydával díla Haydna, Beethovena i Mozarta. Wolfgang Amadeus Mozart, který byl pouze o 2 roky starší než Hofmeister, si údajně od Hofmeistera půjčoval peníze na živobytí. Mozart ale peníze nevracel a namísto toho prý pro Hofmeistera zkomponoval kvartet. Dámy a pánové, na pódiu bych teď velmi ráda přivítala Charlotte Kufer a Maxe Voglera. V jejich podání už uslyšíte duo pro flétnu a hoboj od France Antona Hofmeistera. Příjemný poslech. Thank you.
Dámy a pánové, němečtí hudebníci Charlotte Kufer a Max Vogler zahráli Hofmeisterovo duo pro flétnu a hoboj. Na pódiu Dvořákovy síně pražského Rudolfina je teď vystřídá trio z Bulharska ve složení Bogdana Burin, Kalina Minčeva a Mihála Petrova. Studentky hudební školy Lubomíra Pipkova v Sofii získaly za svůj výkon v soutěži Concertino Praga 2015 čestné uznání. Bogdana i Kalina hrají na housle. Bogdana vyhrála v roce 2013 první cenu v mezinárodní soutěži německé a rakouské hudby Burgasu. Kalina je pravidelnou účastnicí mistrovských houslových kurzů. Trio by nebylo kompletní bez klavíristky Mihály. Za svůj výkon získala zlatou medaili a první cenu v národní soutěži Orpheus Gift. Všechny by nejraději vyrazily na velké turné a svou hrou okouzlily publikum po celém světě. Dámy a pánové, přichází Bogdana Burin, Kalina Minčeva a Mihála Petrova. Současníkem ruského skladatele Sergeje Prokofjeva byl mimo jiné i náš český skladatel Bohuslav Martinů. V období první republiky odjel Martinů studovat do Paříže. Před nacismem pak musel odcestovat do Ameriky. Na konci 40. let 20. století, kdy záhadně zemřel Jan Masaryk, už Martinů pochopil, že se do vlasti vrátit nemůže. Konec života prožil ve Francii, Itálii a ve Švýcarsku. Říká se, že se v jeho tvorbě stesk po domově promítá. Bohuslava Martinů teď uslyšíte v podání bulharského tria. Zazní dvě části ze sonatiny pro dvoje housle a klavír. Příjemný poslech, dámy a pánové. Thank you.
Thank you.
Dámy a pánové, slyšeli jste sonatinu Bohuslava Martinu a trio ve složení Bogdana Burin, Kalina Minčeva a Mihála Petrova. Dalšími interprety dnešního večera budou Vilém Vlček a Ondřej Zavadil. V letošní soutěži Concertino Praga 2015 vybojovali společně druhou cenu v kategorii duo. Vilém hraje na violončelo a vystupoval už s Českou filharmonií nebo symfonickým orchestrem hlavního města Prahy FOK. Ondřej hraje na klavír, komponuje a v Rudolfinu už si zahrál s pražskými symfoniky. Ondřej si doma rád pustí skladby Sergeje Prokofieva, ale také Led Zeppelin a nebo Pink Floyd. Dámy a pánové, přivítejme Viléma Vlčka a Ondřeje Zavadila. Dámy a pánové, a nyní mi dovolte, abych opět pozvala na pódium zástupce Českého rozhlasu, šéf-producenta Jakuba Číška. Jakub Čížek předá právě tomuto českému duu cenu Evropské unie hudebních soutěží mládeže, cenu EMSI. Nás už čeká Sergej Prokofiev a první věta ze sonáty pro violončelo a klavír v podání Viléma Vlčka a Ondřeje Zavadila.
Thank you.
Dámy a pánové, slyšeli jste první větu ze sonáty pro violončelo a klavír od Sergeje Prokofjeva v podání Viléma Vlčka, Ondřeje Zavadila a nyní nás čeká 20-minutová přestávka. Thank you.
Thank you.
Krásný večer, dámy a pánové. Krásný večer i posluchačům Českého rozhlasu Vltava, stejně tak i divákům na webu Českého rozhlasu. Sledujete druhou polovinu slavnostního koncertu laureátů 49. ročníku Mezinárodní rozhlasové soutěže mladých hudebníků Concertino Praga 2015. Letošní ročník soutěže je věnován komorní hře. Zahájení druhé poloviny koncertu v Dvořákově síni pražského Rudolfina bude patřit triu z České republiky v obsazení Filip Zajkov, Adam Riedhoff a Martin Chudada. Za svůj výkon v soutěži Concertino Praga 2015 získali první cenu v kategorii trio. Adam vám dnes zahraje na klarinet, ale zřejmě, kdybychom mu přinesli jakýkoliv jiný nástroj, nebude mít problém. Hraje na baskytaru, klavír a na všechny ostatní nástroje prý rád improvizuje. Filip je dnes houslistou, ale hraje zároveň na klavír. Vítězství v soutěži Concertino Praga pro něj znamená splnění snu zahrát si v této nádherné síni, kde dirigoval sám Antonín Dvořák. Trio by nebylo kompletní bez klavíristy Martina. Ocenění získal na mezinárodní soutěži v Itálii a je laureátem soutěžního festivalu Mladý klavír Pražské konzervatoře. Dámy a pánové, prosím, přivítejme Filipa Zajkova, Adama Riedhoffa a Martina Chudadu. V jejich podání uslyšíte právě teď skladbu od Giancarla Menottiho, trio pro housle, klarinet a klavír. Příjemný poslech. Thank you.
Thank you.
Dámy a pánové, slyšeli jste skladbu Giancarla Menottiho v provedení tria Filip Zajkov, Adam Riedhoff a Martin Chudada. Dámy a pánové, vítězem v kategorii duo a zároveň absolutním vítězem mezinárodní soutěže Concertino Praga 2015 je dvojice interpretů z České republiky, Larisa Palochová a Matyáš Novák. Larisa hraje na housle od 5 let, má za sebou řadu národních i mezinárodních soutěží. Opakovaně vystoupila jako solistka s orchestrem Virtuosi Pragensis. Pro Larisu je největší radost, když publikum ocení jejich společnou hru. Matyáš studuje hru na klavír na konzervatoři v Pardubicích, zároveň se aktivně věnuje klavírní improvizaci. U Matyáše si dovolím zdůraznit jednu pozoruhodnou zálibu. Velmi aktivně se věnuje chovu drůbeže. Aktuálně jsem v zákulisí zjistila, že má okolo 300 kousků 8 různých plemen. A když jsem se zeptala na kohouty, ty má taky. Má jich 20 a pravidelně se budí mezi 3. a 4. raní. Larisa s Matyášem plánují mezinárodní soutěž ve Španělsku, jak by řekli Španělé, mucha mierda, za nás jim držíme palce. Dámy a pánové, poprosím fanfáru. Larisa Palochová, Matyáš Novák, zároveň bych vám ráda představila nejprve tedy zástupce Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, náměstka ministryně pro vzdělávání, pana magistra Jaroslava Fidrmuce. Dále bych ráda představila obchodního ředitele společnosti České radiokomunikace Petra Sichrovského. A teď proč jsou tady? Absolutním vítězům náleží cena Heleny Karáskové, kterou předá právě zástupce Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, pan Fidrmuc. Cenu českých radiokomunikací předá obchodní ředitel Petr Sichrovský. Já ještě doplním, že České radiokomunikace do soutěže Concertino Praga věnovali šek v hodnotě 50 000 korun. A ty peníze poputují na mistrovské kurzy ISA na Mezinárodní letní akademii v Rakousku. Už jsem vyzvídala, udělají si samozřejmě čas a na ty kurzy se moc těší. A teď bych velmi ráda předala slovo také náměstkovi ministryně pro vzdělávání panu magistrovi Jaroslavu Fidrmucovi. Děkuji moc. Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych chtěl především poblahopřát jménem paní ministryně laureátům letošní ceny Heleny Karáskové a chtěl bych jim popřát do jejich další kariéry, aby byli stejně úspěšní jako ti, kteří získali toto ocenění v minulých letech, ať je to pan Hudeček, paní Ishikawa, pan Šporcel a další. Chtěl bych také vyslovit své ocenění všem, které jsme tady slyšeli. Víte, je pro mě vždycky báječné, když se člověk setká
s mladými lidmi, u kterých se snoubí mládí, nadání, píle a také obrovská radost nebo zaujetí pro věc, a to jsem dneska tady viděl. Snad mi dovolte ještě, abych vzpomenul a ocenil ty, kterým se dneska neděkovalo a kteří tady na pódiu nejsou, ale ti, kteří tady na pódiu jsou, jsou právě díky jim. Především bych chtěl ocenit rodiče, kteří mladé lidi podporují. Bez nich by to nešlo a kdo jsme rodiči, víte, kolikrát, co to je práce. A pak bych chtěl poděkovat a ocenit všechny učitele. Všechny učitele hudby, ať to je na základních uměleckých školách, na konzervatořích, na akademii. A chtěl bych je povzbudit. Ne všichni absolventi mohou postoupit až sem na pódium. Ale myslím si, že učit hudbu má vždycky smysl, protože o hudbě se říká, že je předsíní ráje a určitě kultivuje duši. Díky vám. Dámy a pánové, my vás nebudeme dlouho napínat. Duo Larisa Palochová a Matyáš Novák zahrají sonátu G-dur číslo 2 od proslulého norského skladatele Edvarda Grieg.
Dámy a pánové, na závěr dnešního koncertu jsme slyšeli sonátu G-dur Edvarda Griega v podání absolutních vítězů soutěže Concertino Praga 2015 Larisy Palochové a Matyáše Nováka. Když Jaroslav Fidrmus hovořil o tom, že je také důležité poděkovat hudebním pedagogům, ráda bych na tomto místě poděkovala vynikající pedagožce a profesorce Daně Vlachové, která právě toto duo připravila do soutěže.
Dámy a pánové, jsme na samém konci slavnostního koncertu těch nejlepších účastníků Mezinárodní rozhlasové soutěže mladých hudebníků Concertino Praga 2015. Děkujeme Rudolfinu za krásný prostor, za Dvořákovu síň, za pořadatele, tedy Český rozhlas, děkuji především všem oceněným v soutěžních kategoriích duo a trio. Jmenovitě Matyášovi, Dominikovi, Aně, Charlotte, Maxovi, Bohdaně, Kalině i Mihále, Vilémovi, Ondrovi, Filipovi, Adamovi, Martinovi, Larise a Matyášovi. Dámy a pánové, samozřejmě děkuji i jejich rodičům a pedagogům za podporu a trpělivost. A na úplný závěr bych si dovolila citovat Larisu a Matyáše, kteří se řídí zdánlivě jednoduchým heslem. Pokud chceme něco dokázat a splnit si svoje sny, nesmíme se flákat. Za pozornost velmi děkuji posluchačům Českého rozhlasu Vltava, také děkuji divákům video přenosu na webu Českého rozhlasu a hlavně vám, dámy a pánové, kteří jste byli s námi po celou dobu koncertu. Se všemi s vámi se co nejsrdečněji loučí Lenka Vahalová. Ale hlavně mladá generace. Děkuji vám.